Tradiční malování slováckých ornamentů pískem či moukou má dlouholetou tradici a přežilo jen v několika málo obcích na moravském Slovácku. Mnozí občané ještě vzpomínají na nedělní rána, kdy se před jejich domy nebo domy sousedů objevily tradiční ornamenty. Tenkrát byly chodníky hliněné a malované ornamenty o to víc vynikly. Obrazce byly každý týden jiné a lišily se dům od domu podle rukopisu příslušné malérečky. Dneska si v Kyjovském parku pod vedením šikovné malérečky děti vyzkoušely vysypávání ornamentů a obrázků dle vlastní fantazie. Já tady sypu kytičku s pískem. Já tady sypu kytičku a moc mě to baví. Tady sypu písek a dělám srdíčka.